Čauci, vítám vás u dnešního videa s názvem Fortnite druhé video. Nejsem tady úplně sám. Ahoj lidi, tady. No tak ty tady určitě nejseš, je to můj brácha. Minule jsem dělal druhé místo, pokud jste viděli druhé video, teda spíš první, ale jako započnem to jako do druhého. Jsem zvědavej, mám tady Sprita a nevím, co dělá Sprit. On se tě leveluje. Když prostě někoho zabiješ, tak ti dá level up nebo struhle. Dobře. OK, no tak jako snad bych to měl to. Tak, kam padáme, brácho? Tak jako... Co to je? No já vím, to už je tam dá. Aha, to nevadí, tak já dlouho nevím, jsem tak nehrál já teď Battle. padám, já jsem teď spadl. Fire Sprite, já nevím, co to je. Mám Rare Sprita, kámo. No nic, hej, musíš mi dát dneska korunku. Hej, oni už to vymazali. Co vymazali? Ne, nevím. Hej, a proč mám jinýho skina? Já měl mít červený, a jo. No, já jsem si ubrala. Hej, viděl jste to, jak jsem mu teď měl bílýho? Hej, jo. Počkej, No? jak to, že jsem umřel? No, musíš to vždycky hned nějak jako neumřel se. Aktuálně mám jenom jednoho. Co to je? A jako, že bych měl třeba nějaký, no nic, kámo, tak 99 lidí. Hej, ale problém je, že já mám jenom jeden živo. Jo, dobrý, měl jsi. Hej, střílí se tam. Oh my god. Hej, já tam jdu, já mám ve zbraně. Hej, jak to, že máš zbraně? Ale já se můžu nemůžu. Ona tam byla. Počkej, Vojto, jedu za tebou. Hej, nikdy v tom Okay. Aspoň tam si trochu pomohl. Jo, a tak jsem to padlej. Hej, chceš do... Hej, jako opřímně bych chtěl nějakou zbraň. A taky healy. Oh my god. Hej, tak já ti dám healy. OK. Díky. Jdem to. Čak. Tohle je ta nejlepší česka, co tady No. může být ve hře. Ne, tu jsem si všiml. Já dostal Sprita. Kámo. Tak, máš auru. Dobrý, stačí. Pojď to. Já hodím ti Jack. Dáte máš Jack. Tak, dobrý, jsem vyhlíhovaný. Ne, vem si ten Jack. Vojto, vem si Já Jack. mám strašně, to je ten nejlepší, jeden z nejlepších. Vojto, vem si Jack. Já musím, jo hej, já jdu za to Helium a tím si to equipneš. Jo, aspoň, že mám nějakou, sice mám totální Hej, já si blbou to chci ganu, ale equipnout, kámo, to já mám nevadí. jedno z nejlepších. Aspoň, že mám, Vojto, kdy ti můžu udát toto? Ne, nech si to. To je na heale. A vím, že je to na heal. Počkej na mě vůbec. Jo, Týpek, za tebou. Azar. Os. hej, dělej, přileď sem. Já tam chci dát toho mega dobrýho Sprita. Absolutně nechápu, o čem se jedná. Týpek tady měl docela našlapaný zbraňky. Hej, jestli mi Bude se nějakého hodit. dobrýho Sprita vemu. Jo. Hej, tady je Sprit za free. Dělej. Už se to sem dá, nebo já ho tam musím dát. Kámo, čekej, dělej. Chicken leg. Jo, už je to. Upgrade. Kámo, co to bylo? Jo. Co? Jo, No tak nic. dobrý. Hej, já už jsem se zemřel. Dobrý, teď kdybych umřel, tak mám nezbyt. Dobrý, mám to a hej. Dobrý, že máme jeden kill. A to jsem dal já. Vláďo, tady je free Sprit, vidíš? Kde? Tady, pojď sem. Sice je rare, ale to nevadí. To nevadí, ale bude Vem se Vem hodit. si ho a vem si ho místo toho. Stoj tam. Počkej, já mám taky... Já mám 2 sprity. Co to? Ne, já dostal
dalšího toho nejlepšího. Hej, ale počkej, jak se tenhle dává spirit do... Aby jsi ho získal, musíš sem. Počkej, ale... Kámo, já dostal dalšího nejlepšího. Ale kámo, já nechápu. To je jedno. Pojď už zabíjet konečně. Oh, sakra. Budeme tady zase hodně dlouho, ale nevadí. Ale já mám jedno z nejlepších. No, dobrý. Co to mám? Chápeš? Já mám toho jednoho z A nejlepších. já si vezmu radši toho jednoho. No. Hej, chceš tohle jednoho z Ne, nejlepších, ale ne, nedávej si. ne. Bude se mi z toho hodit asi tohle, kámo. Vezmu... Tady je další. Ne, hej, už kašli na ty spirity, kámo, a pojď už zabíjet. Já dostal dalšího toho nejlepšího, no to mě pokakej. Divný. Vojto, už pojď, nemáme čas. Dělej. Dobrý. Už Další, dva nejlepší, kámo. kašli na nějakého spirita, už běž. Jdem. Co to bylo? Nevím. To jsem asi střílel já, sorry. Tak ty jsi dobrý. Hej. Co to? Aspoň, že mám shotgunu, už pojď. Ne. Tohle. Ne, už ne, kámo, aha. Tohle není normál. Je. Ne, to fakt není normál. Kam jsi šel zase? Já jsem šel. Kámo, docela můžem, no to je jedno. Kámo, týpek má zase talep. Týpek má úplně... Hej, tady je týpek. Týpek, bacha. Yes, dead. A za tebou. Tamhle. Hej, Vlaďo, jestli jsi který je skryt. Tady je jeden. Je snob. Je nob. Pleš. Táhni. Hej, já kámo tady zabijím. Kámo, jo, tohle se dohodí. Slyším autobus. No teda autobus. Auto. Bacha, pojď to. Je tam auto. Ne, mrtvici jsem dal. Ne. Pojď to zdroj. Kámo, ale kde jsi byl? Já nevím. No tak jako nevadí, jo, ale první hra 22. proč ne? Replay. Aha, on má dobrýho toho skryt. Druhá hra, toho zlatýho, viď? Tam je pejsek. Kámo, ne, spirit. Jako ten týpek byl asi hodně najetej, no. Kámo. Ještě počkáme na tu druhou. Zatím se podíváme na tyhle borce. Jo. Myslíš, Ten nelevej. Co ani jednou stranu nestranu. je. Co? No nic, jako už ho nebylo tak na potřetí, ale nevadí. Cože, já mám tam... Je to tam máme rozmačkaný. Dobrý. Druhá hra. Ok, tak druhá hra. Ok, jako... Ok. Co? Divný. Seká se to. Se totálně, ale totálně seká. Ale totálně. No nic. Se bude vysekat lidí. 95 lidí, tak nebo 97, no dobře, tak je to. OK. Dobře, tak druhá hra. Je to označené. První byla možná jako dobrá, ale teď chceme ještě víc. Já bych už padal. 3, 2, 1, teď.
Ne, kámo, já si dám padák radši. No, kámo, hej, já bych potřeboval skočit ideálně. Kde skáčeš ty? Kde? Počkej, vidím. OK, tak dobře lidi. Tak jo. Kámo, 98 lidí, no, tak jako... Dobrý. Hlavní je, musíme si nejdřív najít nějaký zbraně a to ideálně bude tady. Že tady vidím, slyším na česku. Ne, nějaký já nechám. Asi ne. OK, máme tady Sprita! Demon Sprite! Uka. Sprite, sorry. Ten je dobrý, to si musíš nechat, ten je fakt dobrý. OK, tak dobrý. Ale mám nějakou shotgunu úplně zadáčo. Proč? No, musíš se fakt vzít, on je dobrý. Já ti označím, kde by to mohlo být, jo? Mám ho na level 1, to nevadí. Tady něco je. Tady tam musíme jít, jo? OK. Tam je ten portál, aby si ho mohl equipnout, tak aby si ho mohl nechat. Což je za mě dobrý. OK. Protože ty si ho vlastně equipneš a budeš ho mít v místnosti a můžeš si ho vždycky vzít. OK. Což je za mě opa. Dlouho jsem nehrál Fortnite. Tak No já nic. taky neká, jako znám to. GG. Co to? OK, nová schopnost za full. OK, BFF. A přijde mi, že jsou tady i taky nový zbraně, to mi přišlo. Já jsou tady. Hej, já přivolám ten vláček, jo? OK, podívám se tak trochu vkradu, ale dobrý. Já to vezmu. Tady slyším už nějakou truličku. A co mi tam padne? Nic, ale vidí si bude hodit ještě, tady máme. Tady už bude tady. Jo, asi jenom trochu. Vyhýluju, dobrý. Tak už je tady. Dej mi toho splát. Dej ho tam tak, jo? Jak? Teď, Au. teď ho tam a dej ho tam. Je můj. A musíš to ještě zahřít. A jak? No se to zavírá samozřejmě. Nezavírá, to musíš udělat a už ho máš equiplýho. OK. Takže... Když mám někam odvést, ale nevadí. Ne, ale že už ho budeš... Hele, mám tady, když tak Vesmír. místo nějaký, třeba to tady vyhodíme. 5, takhle to je. Nebys, třeba, Bacha! někoho slyším. Hej, bacha, jo, on je tady. Kde, jo, tady. Nice, dead. Má Sprita, Jaký? no, tohle. Kuka. Ale taky Fish Sprite, ale Ne, může... to je nešpatný. Ne, fakt on není dobrý. Fakt? No, OK. to je RR. Nejlepší jsou ty speciálky. OK. Jsou. Ale i epiky, že jo, ty jsou to. OK, dobře. Tady Mám pocit, že to ještě jeden, ale nevím, nejsem si jistý. Koukám, že potřebuješ peníz. OK, já jdu na něj. Dobrý, dostal. Hej, ještě tamhle vzadu, já jdu na něj. OK. Dobrý. OK. Bacha, zada, u mě. Kde. Jo, dobrý, dát. A dalšího Sprita jménem Fish Spirit. Dobře. Musím si dát lékárničku. Kámo, hej, my jdem do zóny, musíme jít tím směrem. Tak.
Hej, já mám Co dobrý. se může hodit? Tohle chci. Tak. Tohle k čemu? Ještě se tady porazlínu. To je dobrý, jo, ne. Ale vidím tady zase tohle. Tady tam. Kolik máme? Dobrý, a teď rychle jdeme. Počkej. Jedu jinak. Hej, víš jaký sezóny? No. Koukni se na tu, no, jdi sem, jo. Hej, někoho slyším. Ne, nechoď tam, to je v dálce. Nechoď tam, Ale počkej, Česka. choď tam, no tak tady je. Vezmu, počkej, teď to řekneš. A nic moc. Kámo, po mně někdo. No tak jsem ti řekl. Pomoc. Zdroj. Běž pryč. Ne, a jestli tě Nechoď tam. Já tady zůstanu. Až on odejde. Je tam furt? Je tam furt, vidím ho tam. Ne, on si vyčkává. OK. Zasnu. Tam je druhý. Tamhle, ten žlutásek. Zavřel. Yes, mrtvice. A, ne, kašlíka. On umře, tak či tak. Dělej, vem tu kartu a padáme. Jo, kámo, mám mega dobrýho. Sakra, zdrej. Dělej, kámo, co děláš? Dělej. Dělej, to skineš. Dělej, tam je reboot one. OK. No! Kámo. Vlož mě tam a jeď. Reboot flash mě vůbec. A stup si, jeď. Jeď, někam zdrej. Hej, rebootuješ mě vůbec. My teď nemůžeme. To je pravda. Někam prostě odjeď. No to může se Kamo mám, a ty máš jenom 6 HP. Kamo, ne, tam nebude. Myslím si, že tady už bude nečist. Dělej. Kamo, co děláš? Dík. Měl bys. OK. Jo, taky už to. Takže jsem. Takže se zpátky vracím do hry. Mám totální goated zbraň, teda co? Prosím, medkit. Jo, mě fakt padl medkit. 7 až... Pokud máte namazaný taky. A Vojtík? OK. Dobrý. Dobrý, OK. 22 lidí. Dobrý. Tady bych zůstal chvilku. Ne!
Dobrý, kámo, co jsem myslel, že už spadne. Musíme někam jít. Můžeme jít tím autem. I to může být možný. Jo? Baka, mě dopálí, já To vadí. ví. Dobrý. Ze zoraní dopálí. Já vím, Dělej. já nemůžu. Jak jako nemůžeš? Nemůžu. Ajo. Možná to už vždycky. Takový takový kousek zase. Ne, tati, to stačí. Tati, ne. Proč ne? Poslední. Teda ten regenerace už dobře běhala. Ale to už má nemůže. No. Dobrý je, že hned si vzal ten reboot, kámo. To vem a vem tu kartu a nejsi. Bacha, jeď, kašli na to. Na mě ne, do zóny. Ne. Dobrý. Tady stačí. Dobrý. Tam co dě... Dobrý. Dík. Takže jsem opět tady. Máš nějakýho sprinta? Teď nemám. Zůstanem to chvilku. Kamo, ne! Kašli na to, žádný sprit nebude. Žádný sprit, Vojto, nebude. A nebude to rychlý, protože... Teď máme auto. No, který je vybitý. No vybitý nemá. On má baterku, jenom nemůže. On má baterku, on může jezdit, víš. Bez zbraně. Ještě něco mám. Okay. Ne, kámo. Teď jsem zabil duo. Dobrý, ok. Sniperka. 7 lidí. Hej, lidi, já mám sniperku. No tak to nic. Jsem měl v minulém videu. Měl taky sniperku a už někoho vidím, koukám. Jo, aha, tam je na to čas. Vítek, čau. Vidím tam někoho. Jas, kámo. Hej, Vlaďo, vidíš? Vidím. Já můžu lítat. Hej, chceš to vidět, jako mám No, lítat? radši ne. Koukej, jo? Vlaďo. Raz, dva. Medkit! Když tak. Jeden. Ok, vem ho. Hej, 7 hráčů. No, Já to mám je v pohodě. 6 kilů, kámo. Tak ještě Jsem musím... všechny zabil. Jo, Ne, dobrý. oni se tam válčí. Pojď, taktiku. Taktika je koukat. No ano, já ho tam vidím. Hej, jdi tam, kudy tě to veze. Jsem sniper, když tak. No já mám sniperku, takže... No ani to je tahle sniperka.
Vidíš je? No, ale mě to jedno, ať se pozabíjí. Tamo! Zdráme, rychle. Já už jsem tam s 5 hráčů. To dáme. Na 2 hry? Kolika to je tohle hra? Já už jsem tam... Druhá tohleto. Na moře hlavně. Jo. 5 lidí, ale kámo. Hej, cože? To je trochu Tady už divný. někdo byl, protože... Je. 100% tady někdo byl. No, někdo tady nakonec. Jakože bylo, ale teď už to Hej, není. já si myslím, že ten týpek... Kámo, který kašli tam na je, toho tak- spirital. A mě, Já už žádnýho nemám, já jsem všechny ekvipu. vidím bose. Ne, nechoď po něm. Fakt nechoď po něm, on tě zabije. Okay. Když myslíš? Prosím. Jo. Ne, co jsi to udělal? Jenom jsem si nápoj. Hej, pojď tak doprostřed. Ne, pojď za ty kameny. Tady. Jeden se bude koukat, kam... Já budu tady dole sniperovat. Tak vlez do toho domečku. Týpek. Tam ty stromy. On tam nemůže, on se bojí. Vidíš ho? No, ale nemáme čas na to. Ne, já tam můžu jít. Ne, Vojto. Aha, on mě nokl. Jak to říkám? Ne, ať mě klidně zabije. Nechoď tam. Ať mě klidně zabije. Kámo, jsi jenom ty a jeden týpek. Ne, ty a 2 týpci. Nechoď tam pro moji kartu. Promiň, a proč? Nechoď prostě. Já umřu. Ale kdyby si sem šel, tak jsme druhý, že? Jak to víš? Protože jsou to jeden proti 2. To tahle mě zabije. Kámo, ne! Nevadí, fakt nevadí. Ještě jedna hra. Již poslední. No. Asi to tak vypadá. Kámo, musíme dát ještě jednu korunku. Ale nevadí, třetí místo už bylo lepší. Trošku mi přišlo, že byl cheater. Ne, to nebyl. No, Ale tak to hrál každých 24/7. aha, tak to jsou 2 v 2, ne. Když podrží, tak to je 1 v 1. Jasně. Tahle to vyhráte. Bez taky na tom druhém. Ježiši, to nevadí. Víte, že... Vyhrál korunku. Nevyhrál. Ne? Já vyhrál. Dobrý, tak poslední a třetí hra. Tak se nám to povede. No a ještě No, on přesně. Like a odběr. like and subscribe for Messi. Hej, už mi se... A docela máme dobrý jako to. Ještě, aby jsme byli tak první. Tak bychom to fakt jako mohli dát. Zkusím tady jednu zbraň.
Chaos Explorer Rifle. Čekej si. Takže jsem totálně levej, takže Ty máš emoc. to vím. Nevím, jak se to sundat. Ono to jde sundat, ale vládě být tebou bych to nedělal. A kam bychom? Hej, já ti to označím. Okay. Pademe sem. OK. Tam totiž hned spadneš a máš další. Ale chápeš, že to, že tam bude hrozně moc lidí? A to je jedno. Dobrý, mám nějaký náboje, ale... Týpek, no a já na nic nemám, kámo. Super. Já mám zbraň, takže Vojto. Dělej, musíš mě nás zachránit. zabil. Nevím, ale jsem si jistý, že tam byl. Určitě. Určitě. Šel doleva. Jsem. Ale Takže tak, ještě... nice. Yes, dobře, dobře. Kámo, ne! Další týpek. Super. Počkej. Něco mám. Yes, pistol. Come on. Ne, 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 ne. Sakra. Kámo, sorry. Jdeš pryč, Vojto, nikam. Jo. Že to bude sadnout, to máš tu moji tu Kde? kartičku. Kde to? Aha. A na co jsem vzal? No já jsem si prostě vzal zbraň a najednou jsem si ji chtěl přebít a najednou pro mě někdo střílel. Ještě je tam hráč. No nevím, nevidím tam. Asi ne. Ne, není. Vezmu tu tvoji zbraň. OK. Snad ten jeden reboot vám bude. Jo, to byl on, to byl on. Nazdar. A to jsi tam byl? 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 Jak za shotgun. Tamhle je někde ten reboot van. Kde se? Kde je reboot van? Za 159 metrů. Vidíš to? Vidíš? To je on. Vlevo. Vlevo. Ne. Tam vidíš reboot van. Takhle daleko. Ale jdi doleva nejdřív.
Proč? No, protože já bys, nevím, přece. Jo, jo. Podle mě to bude u toho úplně stejné. Hej, já s ním snaka budu tam dřív. Ale je to doleva, ne rovně. Je to doleva. Teď si zase dal hrozně moc metrů. Už tam už možná mohl být. Dobrý, takhle nás plně. Nemáš šance, nemáš šance. Ještě 47 lidí, dobrý. Hej, mám metky. Dobrý, nemusíš. A rovnou vem ten reboot one. Ne, tam to má kolečka. Nemá. Tak už ne. Aha, ale on je vybitej, tak v případě, že ne. Tak jdem rychle. Tamhle. Ne, aha, já Stan. už myslím, že jsou 3 hráči. Okay. Hej, pojď sem tam. Myslím si, že už tady někdo vzal času. Jsem byl hloupej, protože tady byly to. Pítí, takže... Kam až jdeš? Hej, to je tady ta... Já už je Počkej, jak jsi to udělal? stavím. Co to? Co? Jako viděl jsem to tady, ale tohle jsem tady neviděla ještě. Vidíš? Asi se tam nedostanu. To je mega hezký. Čus. Máš nějaký osm? Já tam dám stranu. Jo, už to bude 3 Mám další 8 metrů. Jasné. Tady. Hej, tohle bude naše místnost. Dejme tomu. Hej, já jdu za bitvou, jo? Pojď za mnou. Okay. Počkej, buď tady zda. Nice. Dobrý, nikdo? Teď už nikdo. Čistý. Hele, Spirit. Ale to je rare. Ale mě se třeba líbí. A jako jo, to je první. Oh,
Je, další sprit. No vidíš, vem si ho. Ale asi ho chceš equipnout, že jo? No se jo. Tak. Oh my gosh! Ty jsi slepej! Ne, Tady je ta nejlepší. ne. Hej, tak já ti nechám to Mythic. To je Vinicius! A jo, to je Vinicius sprit. Já si ho... Špenícius. Já si ho říct. To je fakt byl Špenícius. Pískej konec. Kámo. Co tady dělá Vinicius? Ještě aby tady byl Ronaldo a Messi. Já si. A taky to je. Zase jsem to přivolala, aby jsme se tam omačkali. Kámo, já jsem dostal Vinicius. Co když tam dáme 2 spirity? Tak to je na pohodu. Se nic nestane. Tak se sundá silný se spiritem. Ale to za chvilku. Víš, už ještě... Ne, to nedělej. Já budu zatím bránit. Někoho vidím. Ne, Ale v pohodě, dobrý. A vidím ho. zdávky. Hodně z dálky. Kde? A jo, tak to, my si to jsem se s tím dali splítat. Že jo? Oni než sem přijdou, pak můžeme jít. A už, Jo, bacha. Dej to tam, ještě dej to, rychle. Ty jsi to stihl, kámo. Ty jsi to stihl. A už to odjíždí. dobrý, můžeme jít. Pojď. Můžeme jít. Bacha, drž se radši u strany. Bacha, yes. Nice. Jo, enemy team. A oživ mě. Já to udržím. Neoživ. Udržím. Neudržím. Tak nic, hoši. A lidi. Dejte like. Take out our shoes.